Pražský malíř Václav Bláha vystavuje své obrazy v Sokolovském klášterním kostele svatého Antonína. Na svých obrazech používá husté barvy, které tvoří reliéfy. Na obrazech zachycuje většinou i části postav. Jednotlivá díla se mohou skládat jako mozaika a tvoří spolu příběhy, což je také název celé výstavy. Na zadních stranách najdeme krátké úryvky autorových myšlenek a pocitů. Díla jsou realizována na dřevěných deskách. U vstupu do kostela zaujmou na první pohled dvě malby, které zobrazují celé postavy. Výstavu můžete navštívit denně kromě pondělí do 29. května.